Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Jak jste na tom s láskou? Znáte umění žít s radostí, bají s dětským nadšením, i když s vámi život smíká? Vidíte svůj život jako se skutečnou láskou, nebo spíše s bezmocí a strachem? Více se dočtete v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem. Hezký den.